31 zápasů čekal na soutěžní gól za Slávy Lukáš Masopust. Lukáši, sledoval jste tu sérii? Byl jste zvyklý dávat hodně a hlavně důležité góly? Byl jsem z toho trošku nešťastný, takže jsem rád, že mi to dneska padlo. Krásná střela levačkou, běžná záležitost. Jo, tak občas je takhle povede, no. Tak... Vypadalo to jako jednoduchý zápas? Tak žádný zápas není jednoduchý, to si musíme udělat my jednoduchý. A my jsme do toho dobře vstoupili, dobře jsme kombinovali, drželi jsme balón, pro soupeře je to pak hodně nepříjemný, hodně rotujeme, jsme nátlakoví, takže my jsme si ten zápas udělali lehký. Vypadá to, že si vyhovíte na straně s Davidem Douděrou. Kdo rozhoduje o tom, kdo zrovna tu chvíli bude hrát obránce a kdo bude hrát nahoře? Trenéři rozhodují, takže nevím, pro Rudi se podle mě lepší, když tam může naběhnout z té druhé vlny, on je takový hyperaktivní, takže on potřebuje hodně běhat. Vy jste na kterém jedné situace, když se zkoumalo na videu, jestli červená karta nebo žlutá, neměl byste ten balón, nebylo to příliš dlouhé, do kolma ta přihrávka? Ten balón bych neměl, ale ten hráč mě prostě kopnul do nohy, nevím, podle mě to od něj byl nesmysl, rozhodčí mi pak říkal, ať se podívám na video sám, takže... Když to takhle posoudili, tak já rozhodčímu věřím. Mimochodem, když už jsme u rozhodčího, tak trenér Trpišovský se vyjádřil, že podal velmi dobrý výkon. Hovořil s vámi na place, měli jste třeba pocit, že ten zápas má pevně v rukách? Jo, já myslím, že to bylo v pohodě. Ty verdikty, co to tak nám vysvětlil, takže za mě dobrý. Dobrá příprava na domácí zápas v poháru a pak také na Plzeň? Jo, tak jednoznačně. Zase takhle, každý zápas je trošku jiný, takže vždycky je to jako o nás, jak my si ten zápas nachystáme, jak hrajeme my.